ukážete moc. Jsi Slavy ve filmu. Já jsem viděla tohle. Čete? Jo, ono je na té Aljašce. Aha. Večko? Sally. Neumannová? Jo, tak máš vám obě. Nech to Sally. Přestaň točit. A už točí celou jízdu. Ne, když už to Celou? dělám, No. tak toč ale dopředu jenom. Nebo dozadu jenom. Nás Dopředu jsou kluci. nebo nahoru, nebo dolů. Ne, Sally, tady. Co jsi říkala? Dívali jste se na comeback? Ne. Ne. A na se říkala. Indiáni tvrdí, že fotky kradou duši. A nebo fotky kradou indiáni? To je hezký. To je úžasně zábavný. Pořád natáčíš, jo? Nech toho kačeno. Prahu. Která? Nám duši. No. Jo, o tomhle celou dobu mluvíte. To mluvím jenom já. To bude zábavný, a to, jestli dáš na YouTube, tak to bude mít největší sledovanost. Co? Tohle video. No aspoň budou mít pocit, že jsou na lanovce. No jasně. No to určitě. Ty bogy! Ty bogy. To jsem říkala, když jsem byla malá. Jsi malá. Ne. Jako nic osobně. A co když mi tohle nebudeme chtít, abych to někam dával? To nemáš. Já to nikam nedám. Já to dám. To bude vlastní spotřeba. Tak nějak. Bude to... Počkej, to je upozornění. Toto video je určeno pouze pro domácí spotřebu. Sally. Jsou vyhraněny autorská práva. To je strašně hezký, jak ty se vůbec nehýbeš, ale to okolí jo. To se podívat. No, to je skvělý. A nebo se oči. Na čumu. Tak se blížíme ke konci. Udělej liže, natoč liže. Už jsem je točila. Ježíš, ty jsi mago. Ulož si ten foťák. Počkej, já teďka musím... Ne, ulož si do... Padne ti. A já Počkej, no, jo. Jo. Ty. Ty. To bolí. No už si, tady no dělej, zavři ten foťák a strčil do báze. Já nezap... Sally, nestíháš. Kde máš ten obal na to? Tady. No tak dělej. No jasně, já to... Sally, nestíháš to. Co nestíhám? No zabalit to. Já to nechci zabalit. No tak fajn. Co to děláš? Sally, proč to děláš? Nedávej ten foťák. To je tak, mě asi zabije. Sally, už to úplně! Já jsem blbá. No jo, uznávám, jsem blbá. Zabij se, kačku. Máma, všechny vás mám. Zradoval jsem to ti. Sally!
nech to! Na prdele! Přestaň, bude proti vázán! Já si já tě sem stačit nebudu, prosím tě. Tak to si tam ještě nějaký začali smát. Na prdele! Jdi do prdele! Říkám, ale to je nějaká rodinka. To tam nemůžu dát. A ty mi nekaž video. Nech toho, já tebe točit nebudu. Jo. Chci tou kameru. O, konečně. Tak pojedeme červenou určitě, jo? Červenou? Červenou. Chci lepší tu červenou. Jo? Takhle. Skvěle. Má to zastavit, anebo? Má to zastavit. Počkej, tady tím ne.